Pane trenére, dneska Ústí velmi rychle vstřelilo branku. Byl to cíl na soupeře vlítnout? Tak určitě, ale bohužel jsme nějaká vždycky inkasovali, takže to nebylo moc platný. No. Chtěl jsem se také zeptat, Boleslav, vždycky, když Ústí dalo branku, tak velmi rychle střelila také branku. Bylo to tím, že hráči polevili? To se musí zeptat jich, no tak oni, já si myslím, že dneska Boleslav měl neuvěřitelný štěstí, že dali z 5 gólů, dali 3 snad, nebo 4 haluzácký vloženě, který, opravdu bylo to o štěstí dneska. Dneska se do branky postavil Pavel Francouz, byla to jasná volba, nebo jste přemýšlel zda nasadit druhého brankáře? No, přemýšleli jsme, ale nakonec jsme se vsadili na Pavla, bohužel to dneska nevyšlo, ale byly to, já jsem by neřekl, že to byly Pavlovo vložené chyby, ale Skálka dneska neměl den tam ten nahoře. No. Mladá Boleslav do branky postavila Marka Švarce, který předvedl několik báječných zákroků. Byl to právě rozdíl mezi Ústím a Boleslaví v brankáři? Já si myslím, že to nebylo v brankáři, že to bylo opravdu dneska. Já vím, že odborníci to na radě slyšeli, že se mluví o štěstí, ale opravdu si myslím, že dneska měla Boleslav kupu štěstí. Vyrovnávací branku na 4-4 dala Boleslav, ta byla uznána až po konzultaci s videorozličím. Jak jste celý moment viděl vy? Tak já se to musím podívat a tam to bylo, mě to připadalo, že šel pohybem do brány, no, že to uznaný mě nebylo, ale bohužel rozhodčí rozhod jinak. No. Ten poslední gol jsem taky neviděl přesně takhle, že to je hrozně rychlý, ale ten si myslím, že byl platný, jako ten si myslím, že jako platil oprávněně, ale tam ten gol určitě ne. Budete něco měnit do zítřejšího zápasu? Posedíme, uvidíme, rozhodneme se ráno. Zbyňku, ty jsi vlastně dnes vstřelil první branku utkání hned v první minutě, přesto jste ten zápas neudrželi. Tak neudrželi jsme to, no, tam ta první branka, tam mi to Honza pěkně hodil a já jsem mu to dával jen nahoru, no, ale bohužel nevyhráli jsme. No. Vy jste vždycky vlastně vstřelili branku, přesto Boleslav potom srovnala, tak čím si to vysvětluješ? Já nevím, jak kdybychom se uklidnili, přestali jsme bruslit, nedohrávali jsme, no a vždycky jsme dostali gól. No. Vy jste mohli o vítězství rozhodnout vlastně na konci té třetí třetiny, přesto Boleslav potom vyrovnala a zápas dospěl do prodloužení. Tak bohužel, no, to byl takový smolný gól a s tím se nedá nic dělat, no, prostě to tam spadlo a s tím už nic neuděláme. Co dneska rozhodlo zápas kromě gólů? Nevím, asi, že se víc tlačili do brány a dali z toho ty dva góly, no, na konci. Boleslav je extraligový klub, vlastně tak projevili si ty jejich zkušenosti v té hře? Tak určitě, no, ale my jsme se na ně dobře připravili a viděli jsme, že to nebude lehký, no, ale bohužel tlačili se dneska víc do brány a dali z toho ty dva góly, no, jak jsem řekl. Baraš je taková specifická soutěž, tak jsou ty zápasy jak po té fyzické, tak po té psychické stránce náročnější než zápasy playoff? Tak určitě, už se hraje o všechno a vlastně každý z nás se postoupí do extraligy, takže tam necháme všechno. No. Zítra se hraje znova, takže jdeme do toho znovu. Co vám řekl trenér po zápase v kabině? Tak ať na to zapomenem, že zítra je taky den, no, že nesmíme si to udělat hlavu. No. Pavle, již v první minutě jste otevřeli skóre zápasu, ale mladá Boleslav po chybě o necelé 3 minuty vyrovnalo. Co se tam stalo? Tam bylo taky nedorozumění tam vzadu a tam hráč pak samobyl sám vlastně a byl tam, měl tam strašně moc času, mohl si dělat, co chtěl a takže to proměnil. Vy jste vlastně v průběhu celého zápasu se vždycky dostali do jednobrankového vedení, ale nedokázali jste ho udržet, jak si to vysvětluješ? No, byla škoda, no, ze začátku jsme dostali hnedka vlastně, jak jsme dali, tak do pár minut jsme dostali vlastně góla, to je blbý jako. No a vysvětluju, já nevím, no, těžko odpovědět tady na to. Boleslav hraje dobře, myslím si, že my jsme hráli taky dobře a tohle se nám prostě nepodařilo. Minutu před koncem základní hrací doby jste sahali po vítězství, přesto utkání dospělo do prodloužení, ve kterém byla úspěšnější Boleslav. No, to si myslím, že já osobně jsem tohle ještě nikdy nezažil, jako aby jsme dostali dva góly. My jsme dostali dva góly nohou, jeden prostě minutu před koncem, jeden 7 vteřin, prostě co k tomu říct, no. Myslím si, že to byla náhoda a štěstí dneska přálo jim. Můžeš definovat nejdůležitější moment zápasu? Tak nejdůležitější moment zápasu byly dva, no. Tady tyhle ty dva góly, no, které rozhodly, které nám sebrali vítězství. Mladá Boleslav má zkušenosti z extraligy, tak myslíš si, že to hrálo dneska nějakou roli? Tak oni určitě hrají dobře, ale myslím si, že my jsme hráli taky dobře. Celý zápas jsme vlastně byli furt ve vedení, nebo to byla remíza.
třetí třetinu jsme to udrželi téměř až do konce. Nevím, co ještě k tomu říct, prostě no, dneska jsme nebyli rozhodně šťastnější, no. Ty jsi se objevil v Ústeckém drezu po delší době, tak jak jsi vnímal ten zápas? No, já jsem vlastně, protože jsem zranil Kovka, tak jsem naskočil místo něho a snažil jsem se pomoct mužstvu, co to šlo a není to pro mě jednoduchý, že? Já jsem měsíc a půl nehrál zápas, takže ale tak snažil jsem se prostě, víc nevím, co bych řekl. Na diskuzním sporu se objevily spekulace, že hodláš ukončit hokejovou kariéru, můžeš se k tomu vyjádřit? K tomu se vyjádřím až po baráži.